Jakub zapíná video, jdeme na to. Začínáme. Damage, už ho tam perte. Tak, teďka opatrně. Pochat port na dobrý. Mm. Vyzerá to tak. A on, on to potřebuje kvůli rotaci, rozumíš? Já to chápu. Jo, já jsem čekal na skilly, tak jsem se chtěl prebehnout aspoň. No, však já vím. Já to taky tak občas stranu. Dělám. Tyhle, ten každý var je reklamár. Já si jdem na bicky. Ne, ty ne. To je rasismus, Foxy. Ty je nepotřebuješ. Ne, to je klasismus, když tak. Klasismus. Ty vole. Vole. Výborný stakování quicknessu, Jacobe, perfektní. Jo, děkuju, dobře to děláš, týme, smere, nevím, jak se jmenuješ. Teď, teď se omlouvám, protože vždycky to dělá Jacob. Tak, ale já mu s tím pomáhám. Kolik tam máš nabité, samozřejmě. Já to nesleduju. Máš to nabité? Ťahám ho jině. Zase počkej, Ovendo. To je jedno, ťahám ho jině. Jsem na dvou třetinách, takže... Já to pomůžem dohealovat. A všichni do kruhu. Dobrý, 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 budu na maxu. Můžeš. Tak ona i Wolfy healuje, ne? Ty vole, akurát ti dá blok. Ona ne? Jo, má to. Já házím také, neboj. Jo. Ne, já jsem jenom, kdyby náhodou. Já těž, já jsem full query. Tak a čo, auto a tak mi healuje, to? Kde ležíš? No, mě to portlo, já jsem to přehlídla, uzelený ležím. Tak určitě rest ne, počkej, potřebuje někdo dohealit? Jacob, potřebuje. A budeme asi potřebovat pár cc-ček tady. Pohodě, já mám heal svůj. Pár si myslel jedno, jedno tam hodil. Venda, jo, Venda je pryč. Pojďte k sobě, vy dva. Já mám taky heal. Ty tak, ty jsi engineer. Připravte si cc-čku. A zelená, zelená. Zelená, pojďte. Zelená. U pylonu. Pylonu. Ty vole. Pojďme. Cc. Stíhaš. Dobrý. DC. Tak je tam backup. Kdo? Ty? Já nevím, kdo je, taky ho nepoznám. Tak ještě, jedna, ještě jedna zelená a pak se jde. Já jsem skryt. Může žít. Jasné. Počkejte si ještě mi rangetka aspoň. A teď můžete jít. Já tam healnu. Zelená. Nějaký sisíčko tam persněte. Zpátky zelená, pojďte, pojďte u pylonu. Dobrý, jsou tu všetci. Vemte si houbičku, jestli máte. A už běž, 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 no. Prostě, houbičky jsou tady. Zelená u pylonu. Damage, já můžu se mít do fáze už. Fáze. Opůl, to vždycky tak dobře ví, ne? O půl minuty lepší než minule, výborně. Já ti healnu lehy? Nemusíš, já se healnem, já mám pasivní vysoký heal. Ale za chvilku počky mám, do? Mám to na polovině, takže. Já ho ťahám i hned, tyže. Ne, už to mám. Ono se stakuje celkem rychle, jako. Můžem. Dám svůj heal, mám dobrý, mám to. A tu máme kotel. Plus ještě když healuje Wolfie, tak je to v pohodě. Proč jde po mně? Možná tě má rád. Nebo ne, nemá rád nějaký náboženství. Doč. Co myslíš ten? Healníte se tam má. Ty vole, to bylo rýchle CCčko, to kdo má takovou šipu? No všetci, to kopu. Aha, tak jo. Není potřebuje heal tam. No tady už jsem to Venda, resničel. A jdeme. CCčko ještě trošku. Dobrý. No, stojím, nie na hraně, hej, abyste viděli. Mhm. No pojď kamo, už stojím, a je to. Zelená u houbiček tady. A připravte si si a si si. Sisíčko.
No pojď, kámo, kámo, pojď, pojď. Kámo, vole. Ty nemáš kamaráde. Nemůžu kopat, nemůžu kopat. Já ho můžu to imobilizovat. Zelená. Bude sísíčko, ne? Pojď sem, kámo. Okay, ale jestli Wolfy, jestli se tam někdo ještě vrátíte. No to už asi ne, Wolfy. Já ne. Ne, v pohodě si krzí. Pojďte. Jacob. Zelená, někdo tam musí vlíst. Tak ne. No. Nevadí. Chtěl jsem to zkusit, jak dlouhý je ten heal. Zelená. Ale Wolfy vám tam možná přežije, hele. Já se snažím držet. Protože má úžasný peta. Jeďte, fokus. OK, už žije. Výborně. Ale ty ne. Si. Šetři si kopnutí, když tak, Helmiku, teďka. Zelená. Dobrý, nemusíš. Máme dost lidí. To je hotovo. Drž hubu. Komplet. To je hrozný, ty vlehy řeči vždycky. Lehy ho řeči vždycky na konci, ty jo. Zelená, neposerte to, zelená ještě. To je mrtvé. Benda, neposerte to. To je mrtvé, já ho pozraňu. Zabili jsme ho. Ale dole pičus, ty jo. Ale jo, tak Wolfy jsem zachránil. To bylo rychlý, je šardy. Díky ľudia, že jste mi dali šancu u vás. Že počkej, ještě jenom gursovala. Fleet Storm. Jo no. Ty kokos, brán za gold, no to si robíš srandu. Já jsem dostal za 8.